Vás vítám na našem kanále. Máma v Německu. A dneska jsme tady opět s panenkou. Baby Born. A dneska tu máme další časopis. Baby Born časopis. Ano, tento časopis, jak jistě víte, je tříměsíčník. Vychází každé tři měsíce a dneska jsme tady již po třetí, tudíž vyšel již po třetí. A dneska vypadá ten časopis takto. Jak vidíte, má opět přílohu, jako po každé. A my vám časopis rozbalíme. A samozřejmě si časopis předvedeme a také si něco vyrobíme. Takže ano. Jdeme na to. Jdeme na to. Tak mám to rozbalený, Aněčko, vidíš? To máme nějak otevřený. A tady, jak vidíte, máme nový 3 korunky. Ano. Tady máme 3x1 euro. Ano, tak je tam postav na ten časopis. Pak tu máme Lippenstift. Ano, to jsme taky měli jednou. Dít. Není stejný. Ano, má jiný obrázek, viď? Jo, jinak je úplně stejný. Není to až tak kvalitně nalepený, vidíte? Jo, jsem se taky všimla. Trošičku očusovaný. A je to teda nefunkční, nedá se s tím natírat. A poslední věcí? Ne, poslední, pak předposlední máme věc, to jsou klíče. Dělají nějaký zvuky? Ne, nedělají. Tak nic, nejsou moc funkční. Takže nejsou funkční, je to jenom atrapa. A telefon. A poslední je teda telefon, ten ještě nemáme, tento typ. Ten je teda zaklápěcí, nedělá žádné zvuky a dá se takhle zaklápat. No, ale je hustý zaklápací. Tak. A je na něm teda samozřejmě taky Baby Born. Ano, Baby Born. Anička, víš? Ano, ten telefon je fakt krásný. Tak dokud Anička tady volá s někým, tak si my něco vyrobíme hezkého. Ale nejdříve bychom si měli ten časopis představit, ne? No, to ano. Tyhle to první a druhý číslo dám teda na stranu. A my teda jdeme na číslo 3. Takže takhle vypadá teda obálka. A to je na ní jak Baby Sister. Baby Born sister. Ano, tak Baby Born. A v dnešním čísle jsou welcome, to znamená vítáme vás, viď? V dnešním čísle opět pohádka. My máme tohle ty pohádky strašně rádi. Ty jsou teda v každém čísle. Už jsme přemýšleli nad tím, že bychom vám udělali vždycky zvlášť extra video, kde bychom vám tu pohádku zahráli. Že by jsem já vlastně četla tu pohádku, dali bychom to i na německý kanál a jednou bychom to vlastně dělali česky a jednou německy. Takže jako možná bychom to teda jako nakonec udělali. Zatím to teda jako máme tepřiv jako v plánu, ještě jsme to nezrealizovali. Ale jako fakt je to teda hezká vždycky ta pohádka. A teďka koukám, že to je Guten Morgen, takže taková jako morgen rutine malý Aničky, veď? Jo, mojí Aničky. Tady vlastně v tom časopise to teda není Anička, ta panenka se jmenuje? Lina. Dobrý, pak jo. Tady máme? Nějaký hádanky, co se má k sobě spojit. To je čas na oblékání. A vy vlastně máte teda zaškrtnout, co zrovna je panence oblečeno, vy? Ano, třeba tady ten, dá se říct, tričko nebo mikina a má ji na sobě, tak to musíte k tomu propojit. Pak tady máme nějakou mandalu. Ano. Mandala. Květinovou. Ano. Takže to se vlastně má vybarvit. Dále další zajímavostí je samozřejmě stránka, kde vám představují přílohu. My vlastně už jsme vám přílohu představili, takže tady je vlastně vyobrazená. A je tady vlastně také Vyrábění. Blumenbeutel, to znamená květinový pytlíček. A co je tady napsáno? To potřebujete k tomu blumenbeutlíčku. Ano, aby se ho můžete samozřejmě vyrobit. Ano. My si ho vyrábět teda dneska nebudeme, my budeme vyrábět něco jiného, vy? Ano, ale nechte se překvapit. Co budeme vyrábět?
Dále jsou tady Fröhliche Fingerspiele. To je taky v každém tom časopise, to znamená prostě takový veselé hraní s tím vaším miminkem, s tou vaší panenkou. Že třeba říkáte všechny nějaké básničky nebo písničky, máte jich posazenou třeba na kolínkách a třeba jako česky třeba paci, paci, pacičky, tak tady jsou taky všelijaký, viď? Třeba tadyhle psí se šneke, viď? Jo, anebo Erst kommt der Zwerg und klettert auf den Berg. Mm-hmm. Nevřít přijde trpasník a vyleze nahoru. Mm-hmm. Na vysokou horu. Ano, a vy vlastně říkáte Erst kommt der Zwerg und klettert auf den Berg. Vidíš? Dann kommt der Hase und stups dich auf die Nase. A možná bys to mohla i říct Hase. Dann kommt der Hase und schnup auf der die Nase. Nun kommt der Flo, dein Bříško, und der macht so. Takže jako, to jsou takovýhle básničky pod tým Mimča. Jo. No, pak je tady představený časopis. Jak se jmenuje ten medvídek? Busibe. Ano, a pak tady máme dvě segry, baby sister. Baby born sister. A baby born, takže Anička a Natálka, tady mají stránku. A zase nějaký rébusy, hádanky. A vyhrávání. Ano, a samozřejmě taky pro děti, kteří si zakoupí ten časopis, zase nějaký soutěže. Tady se vlastně můžete naučit krok za krokem, jak tuhle tu krásnou kachničku nakreslit. Ano, to je hezký. Pak tady máme, musíte teda dát pryč tuhle tu stranu a máte tady takovou květinovou hru. Ano, hezká hra, ale já jsem ji nikdy nehrála. Figurky vlastně máte zde, musíte si jakáž vystříhnout. Takže to si můžeme potom s kačenkou zahrát. A tady máme bunte perle, a to dneska budeme vyrábět. Ano. To je takový náhrdelník pro naší Aničku. Takže to vyrobíme. Ne? Ano. A potom mandala. Máme další mandalu, hübsche schminkt. Happy birthday. Další představení časopisu, tentokrát princezní rife. Ajnurní. Pak tady mám zase pečení. Nějaký pečení veselý. A to sice výborný srdíčka, A pak takovou zajímavost, jak nosit vaši panenku, vašeho miláčka v šátku. Takže taky zajímavost, jak uvázat ten šátek. A už se blížíme ke konci. Ten čepice se dá vyrobit. A vyrábíme ne čepici, ale zdobíme tu čepku. Takže vy tady vlastně máte čepičku. Třeba můžete mít jakoukoliv čepičku. My tady třeba máme pro příklad takovou tu čepičku. A vy potom pomocí knoflíčků, anebo všelijakých filců a nálepek, takových těch textilních, můžete tu čepičku dozdobit. Takže taky takový zajímavý nápady. Knoflíčky jsou tady třeba použity. Tady takhle ukážeme ten list, abyste si mohli vzít příklad. Určitě taky zajímavý nápad. A poslední stránka. Mandala. Opět mandala. A pak ještě máme jednu pohádku. Ano. Zauberwald, to znamená, im Zauberwald znamená v. V Zauberland, jako v lese, čarovním lese. Ano, v čarovním lese. A pak tady máme teda úplný závěr, a to sice rozluštění vašich všech rébusů. Máte stranu, kde máte teda jakoby vidět, jak, jestli jste řešili všechno správně. A zde na tom obalu vlastně jsou teda ty figurky, které už jsem představila, plus toto, to je vlastně ta předloha, kterou budeme nyní potřebovat na výrobě toho náhrdelníku, na výrobu toho náhrdelníku. Tak a jdeme na to a ten náhrdelník teda vyrobíme. Takže jdeme na to. Tak my si vyrobíme ty bunte perle v tomhle letáku ve trojce a na to potřebujeme nůžky, lepidlo,
něco na utření neškodí. A párátka na zuby. Zakoupili jste tam ještě něco, máme? Jo. Lak na nechty. A pak ještě jehlo a provázek. A jdeme na to. Es schneidest du Vorlage für Rückseite des Heft aus. Tak, první věc, co máme udělat, je vykříhnout tady vzadu tuhle tu věc, kde budeme pak lepit. Tak, jdeme na to. Tak, máme to hotový. A teďka budu tříhat tuhle tu forlágu. To je vlastně předloha, viď? A z každého jednoho toho trojúhelníku nakonec potom uděláme jeden korálek. Takže Kačenka už má vlastně vystřiženou takhle ten hrubý tvar. A teďka vlastně pomocí těch přerušovaných čár bude stříhat dál tyto trojúhelníky. Možná to někteří z dětí znají. Já si pamatuju, že jsem to dělala jako malá holka taky, že jsme takhle pomocí novin, takhle těch trojúhelníčků, s maminkou tvořili závěsy do kuchyně. Do dveří, jako víš. Takže jako toto je vlastně stará technika. Vy vlastně potom vlastně budete smotávat ty papírky, víš? Tak, já jsem to už vytříhala. Super. Můj dortík, mňom, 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 fakt dobrý dortíček. Já si dám rovnou ještě jeden dort. Mňom, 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 mňom. Tak, a co bude krokem číslo 2, Kači? Krokem číslo 2 se jdu hned kouknout. Dvojka. My si máme vzít párátko na zuby. Párátko na zuby. A pak jeden tenhle ten vytřižený dortíček můj. Pak sem dáte špejly a sem prsty. To. Ano. Namotáváte, namotáváte. A když jste přibližně v půlce, jako je teďka Kačenka, tak si teda namočí lepidlo. Dobrý, a domotáš. Tak. Jedna, dva. Nyní si Kačenka chvilku přidrží, aby lepidlo zaschlo. Musíš čekat. Takže Kačenka má hotový korálek a natře bezbarvým lakem. Natře. Rozmaš si to pěkně do kola. Je to fakt těžký ovládat to. Tak, no je to. Tak a máme korálku dost a už jenom poslední chybí. Poslední! Tak a teď to jdu na krok číslo 4 a to je navlíkání. Krok číslo 4, takže potřebujete provázek, máme vlnu a jehlu a budete navlíkat ty papírové korálky na provázek. Takže Kačenka si vždycky jednu vezme. O, a jde to, jde to. Super. Tak už jsem to navlíkla a udělala i uzlík a teďka to zkusíme, Aničce, jaký to je. Tak Aničko, máš už čas? Ano. Tak, víš, my jsme už dodělali tvoje korálky hezký a teďka tě je chci zkusit. Tak, ty jsou teda hezký. No krásný. Jak vidíte, jsou krásný. Tak hned půjdu zavolat sekře, abych jí řekla, že mám nový korále. To udělej. A
to by bylo pro dnešek všechno. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího časopisu z Babyborn, viď? A tentokrát to bude u čísla 4. Čusí, čusí.